Ahoj, já jsem Honza Cinici a dneska bych se s váma chtěl podělit o relativně rychlej a jednoduchý tip, jak z vašich PPCček dostat lepší obchodní výkon, aniž by to stálo moc práce a úsilí. Aniž byste museli upravovat vaši přistávací stránku, nebo aniž byste museli pracovat na kvalitě a zlepšování vaší konkrétní PPC kampaně, tak existuje jeden trik, kterým můžete až několikanásobně zlepšit výsledky z hlediska návratnosti a získaných poptávek a objednávek z té dané PPC kampaně. A ten trik je jednoduchý a jmenuje se remarketing. Když máte totiž PPC kampaň, například na Google nebo na Facebooku, a z té PPCčkové kampaně vedete uživatele na vaši webovou stránku, tak oni můžou konvertovat s celkem malým konverzním poměrem. Může to být 0,5%, 1%, 1,5%. A důvod, proč ten konverzní poměr je nízký, je, že spoustu z těch lidí, kteří přes to PPCčko dostanete na vaši stránku, jsou lidi, kteří vás vůbec neznají a vidí vás poprvé v životě. A přesvědčit někoho, aby si od vás něco objednal nebo koupil, to často obnáší čas a budování nějaký důvěry. A vy si minimálně můžete trochu toho času koupit a získávat si postupně důvěru toho návštěvníka, že poté, co se na vaši webovou stránku dostane a nesplní tu požadovanou akci, to znamená neodešle poptávku nebo objednávku, tak se mu budete ještě několik týdnů nebo klidně měsíců připomínat remarketingovýma kampaněmi. A pokud v následujících týdnech nebo měsících se ten uživatel dostane do fáze, kdy už je připravený nakoupit a je připravený nakoupit nebo objednat u vás, tak vám klikne na remarketingovou reklamu a vy jste nepřišli o poptávku, o kterou byste přišli, pokud byste na svý PPCčka remarketing navázaný neměl. Remarketing, jak máme zjištěno, může zvyšovat až dvojnásobně nebo trojnásobně celkový počet poptávek, který vám při daném budžetu z PPCčkových kampaní přichází. Takže byste u žádných PPC kampaní neměli zapnout remarketing. Pokud souhlasíte s tím, co jsem dnes ve videu říkal, napište nám prosím do komentářů pod video souhlasím. A pokud nesouhlasíte, a to je taky v pořádku, napište nám prosím do komentářů, proč si myslíte, že nemám pravdu. Pokud nechcete, aby vám uniklo žádný z videí, který na Iniciu natáčíme, nezapomeňte kliknout na button odebírat a zmáčkněte si k tomu ještě takovej ten zvoneček. Pak máte jistotu, že vám neuteče žádný video, který na Iniciu natáčíme.